Takže čau. Zdravím vás u dalšího videa. Dneska jsem se dal do kontroly oddělků, těch rojů, vlastně všeho. Na tom stanovišti pod jabloněma tak jsem zkontroloval, kde měli naražený matečníky, tak jsem ty zavíčkovaný zrušil, protože si myslím, že ty zavíčkovaný dělali na starých larvičkách. Tím pádem by ta matka neměla jako po takovou dobu toho vývoje dodávanou tu nejlepší potravu, jako je mateří kašička. Tak si myslím, že ta menší larvička dokáže být potom kvalitnější matka. Jo, protože bude krmena prostě nejdýl. Takže jsem ty zavíčkovaný, co byly, tak jsem zaméčknul, zbylo jim tam nezavíčkovaný, tak to bylo dobrý. U jednoho nebo dvou tam byly už vylíhlí, protože jsem tam dával matečníky, nebo možná u třech, nevím teďkon přesně. A bylo tam jako dost míň včel, než tam, kde ty matečníky nebyly. Tak nevím, jestli prostě ty včely neví, ale tady je matečníky, tady to nemá cenu jako podporovat, vrátím se domů, nevím. Jo, je to při nejmenším zajímavý. A co jsem dělal, tak je taková možnost podnícení, doplnění zásob. Já jsem jim teda do každého oddělku dával jeden rámek zásobní, ale za prvý ještě nemám krmítka, ještě mi nepřišli. A za druhý jsem dával ten rámek a za druhý se toho potřebuju zbavit, jo? Protože mi zbylo x rámků, třeba 100, 24 plných zavíčkovaných se zásobama z těch čelstev, co mi přišlo pryč. Zůstaly mi asi 40 nebo kolik i 34, ale to já budu potom rozdělovat, až budu zazimovávat, tak to rozdělím do všech čelstev, dám jeden, dva rámky, jeden, no, vlastně. Když to tak vyjde, do některého dva. Jo, a dával jsem to za komorovačku, vlastně uvidíte to teď. Můžu se do toho rád. Tadyhle je oddělek Vigorky, co je vedle. Jo, tady je ještě 5 rámků, já jsem potom dával jeden zásobní jenom mezi stěnu plodovej a mezi stěnu. Tady ta mezi stěna je navíc, protože mi došly rámky, tak jsem začal šetřit. Ono to vůbec nevadí, jo, protože když se podíváte na tyhle mezi stěně, stejně vůbec nejsou. Takže by tady teoreticky nemusela ani bejt. Já už tamhle vidím, že tady matečníky jsou. Tady můžu ukázat, jak trošku vytahujou mezi stěnu. Nemají jako přínos, jo? Protože to včelstvo, měla by tady být melacitóza ještě pořád, tak to včelstvo v oddělek si toho tolik ještě nepřinese, aby to celý vystavěl, jo? Tak, tady je ten rámek plodovej a vidíte, kolik je tady matečníků. Prostě krásný. Tyhle ty jsou celkem hezký, jo. Takový rovný. Nevím, zase mi je líto to všechno vylámat. Z druhé strany to samý. Tady asi udělám tu výjimku a nechám to takhle. Je zajímavý, že tady některý včely mají taky jako zrzavej zadeček, jako ty první dva, tři články od hrudníku. Že by se sem zalítly ty bakfastky, no nevím. Přece jenom ta Vigorka, to je normálně kraňka, že jo? No, zajímavý. Tak, tady bude víc postavená mezi stěna. Jo, ta už je vytáhla po obou dvou stranách a tady je zásobní. Zásobní, který mi nejde vyndat. On je spojený, já to nebudu vyndavat. Pošoupnu si to, aby se mi za komorovačku vešel ještě jeden rámek. Můžou tam být větší mezery, to na tom celkem nesejde. Přišla nebo taková možnost,
byla taková možnost, že bych ten zásobní dával do podmetu. Jenomže je teplo a ono by mi to všechno asi vyteklo na podložku, což já nechci. Takže to dávám za komorovačku, doufám, rozkrabu to a doufám, že to vyberou. Tak musím ještě zaštípávat rámky, protože tohle je dělaný na 115 plus minus a já mám 118, 119. Mám vidličku a tak vždycky tu loučku potom musím odbíhat, musím tu loučku přistříhnout. No takhle to proškrabu, nemusím moc, jo, ale dám to za komorovačku. Dával jsem to i do klétu, tam už se na to nalezli. Takže ono to snad bude fungovat, no. Uvidím, jestli si to přenosí, anebo to nějak zpracujou, zavíčkujou si to zase nazpátek. No už to je na nich, no, ale rád bych, kdyby si to přenosili a stavili z toho. Tak, tady už jsem začal šetřit. Tady trošku mrtvej včel, co jsem, to, no, stane se, no. Tohle je od Raula, podle mě od dělek, jako udělanej. Už tak zase nezjistěno, jo, tady se snaží dělat misky, ale nevím proč. Mají tadyhle plodovej rámek. Plodovej rámek a matečníky. Ono, tuhle ty oddělky, proč tady nevylamuju ty matečníky, tady jsou teda otevřený a celkem hezký, jako v dlouhý, tak tady zrovna je zamáčknu, takový ty malý mrzáky. Tuhle to je takovej křivej. Jo, tohle to já zamáčknu a nechám tam ty hezký, jo, protože no, přijde mi to takový lepší než v těchhlech malých. To zase ta matka by nemusela narost tak velká a já chci velký matky, jo, tak nechám tuhle ty hezký, tady to můžu taky zamáčknout, když tak. Mělo by to teoreticky stačit ty dva, jo, když se nestane nic extra jinýho. Tady asi nikde nic není jinýho, takže nechám akorát ty dva. Zase nemusím ukazovat tu mezistěnu, co tam je, ta je napůl vytáhlá, prostě není pro ně to takovej přínos, aby s tím něco dělali, a není tam tolik taky včel, jo. Zase rámek. Tady je dost zásob, tak to můžu naškrabat jenom malinko. Takhle stačí bohatě, jo. No jenom než to přenosí, než to nějak spotřebujou, tak to jim taky zabere času. No, tady mi to vyšlo trošku hůř. Tak to takhle našponujem. Může tady být klidně větší mezera, jo. To je celkem fuk. No ale matečníky si narazili. Teď jsem psal jednomu včelaři, od kterého jsem měl objednaný ještě oddělky, asi dva nebo tři buckfastky, a omlouval se, že mu nejde, že se mu to letos nevede, matky oddělky, že se mu nevrací, neoplodňujou. Taky jsem mluvil tady s kamarádem, že mluvil zase s jinýma lidma, že jim vůbec nejdou letos matky, nevím. Taky to určitě bude tím špatným počasím, že vyletávají za nejistého počasí, nebo jim to dlouho trvá, stanou se z ní třeba trubcokladný, nebo jo, cokoliv. Takže to počasí je asi na ty matky prostě hrob. A za druhý, taky teď ta melacitóza, zase jsem viděl u nějakých včelařů prostě, že jim zalejou všechno a je to prostě, na tenhle ohled je to špatný rok, hold, no. Tak uvidím, kolik se mi matek vrátí, kolik se mi oplodní úspěšně, kolik se mi jich rozklade. Mám teďkon tady 2,
4, 13, nějakých, no 15, 16, 17 oddělků nebo mladých matek, budoucích matek, který by se mi měli oplodnit a začít klást. Uvidím, kolik se z toho povede. No, samozřejmě bych byl radši, kdyby se povedlo všechno, ale jako celkem mi hrozí zkušenosti jiných. No. Budeme doufat, když se to nepovede, když bude třeba co kladné, zamáčknu, navarvím, nechal nebo spojím, když už bude pozdě. Na to, na matky je ještě třeba měsíc, měsíc a půl čas. Nebo měsíc. No, ono už je konec, vlastně konec června, no. Tak to je měsíc, no, tak čas. Potom už je to takový naprd. No, dobrý, tak to by bylo asi všechno. Vlastně nějaký hrubej odhad, nebo jo, přehled, co dělám. Tak máte, jo. Takže jsem ty zavíčkovaný matečníky, ještě jednou to řeknu, zavíčkovaný matečníky jsem vylámal, protože to je ze starých larviček, která by neměla takový jako ambice, dalo by se říct, nebo jo, být dobrá matka, prostě, no. To je asi tak můj úhel pohledu a s tímto se asi s váma loučím a čau.